To ocenění Iron Member, to znamená za 100 odchozených tréninků a je to pro Anet Wagnerovou. Sympatická kombinace na kardio a to bude veslo a angličáky. Než se pustíme do té rozcviči, pojďte si prosím udělat dvojice. Super, volím si tebe, Pikachu. Půjdeme dolů, to znamená do té pozice, dosednu lehce do kolena. A? No, bramborový. To je dobrý, ne? Jestli to nebylo ze 4. Nahoru. Výborně, super. Dolů. Krásně, Káťo. Zadek maličko dolů, Jardo. Tak, nahoru. Nasadil takový jako dukánek s tou zemí. Uvidíš, že si to podle mě bude dělat trošku líp. Ten dlouhý záběr protáhni. To je vončo a pohoda v tom návratu. Hezky. Jedem! Pojď tam na bomby, hnedka dolů, pojď. Nahoru ještě jeden, pojď ještě jeden. Yes. Super. Teď nebudu nahánět, tak slepky. Kam jste si dostali hoky? No tak. Na prohřátí takhle. Jo, projďte zadní strany stejně pořádně, jednu stranu, druhou z té mrtvoly i z toho vesla. Pak ještě dáme rozhýbání hrudní páteře a máme hotovo.